A už by to mohlo nahrát, co, vysílat. Jaký je počasí v Malajzii? Aktuálně. Prší. Jen celé. Tak tady lilo, taky jen se tohle pršelo, ale teď momentálně pěkně, ale všeobecně hnusně, no, takhle bych to řekl. Takže v Malajzii, ale je tam teplo, předpokládám, dusno mírně. Jo. Je dusno, no, je tady horko. No, já jsem se vrátil z pouště, lidi už to ví, diváci no, a fanoušci. Já to vím taky tady. Už, tě napráskla asistentka. Takže, hele, moje reakční doba může být trochu opožděná, nicméně věřím tomu, že to zvládneme tady. Já tady zdravím a vítám všechny diváky, fanoušky, sledující, všechny kritiky, pochybovače, jste tady všichni vítáni do této debaty, do tohoto vysílání. Vy jste nominovali Jaroslava Štefce po druhé, myslím, že jsme Jardou spolu natáčeli, jo, 10krát jsme natáčeli, jo? To ne, na to určitě ne. To bych věděl. Ty jsi zdravil, už to chápu. Jo, takhle, no, to je, to já jsem teda mával. Jo, mával, dobře. Když se to rozmazává ty ruce, když mávám, jo, ona ta kamera taky není úplně optimální, a tak jsem jenom... Mával, tak jsi hodnej. Lidi ti taky mávají, takhle mávají taky, já mávám tež. Jsme moc rádi, že jste dneska s námi. Toto téma, které dneska bude, je si myslím, že pro mnoho lidí více než aktuální. Jsme na prahu třetí světové války. Studená válka předala se tehdy z Vietnamu, Kuby a z dalších míst do Evropy. A budeme si také povídat o tom, jak to může vyústit, jak se to může vyvinout a případně samozřejmě, co se v médiích, v těch mainstreamových třeba tolik neříká, protože není už tajemstvím, že východ, západ je teďka pod takovým pláštěm propagandy, její součástí je předkládat určité informace tak, aby se samozřejmě něco zastrčilo, něco upřednostnilo. No a proto jsem rád, Jardo, že jsi tady. Jaroslav je bezpečnostní analytik a také byl šéfem Národního úřadu pro vyzbrojování. A zajímavost, co jsi mě říkal, předtím, než jsme začali vysílat, že v Bolívii při nákupu 159 se byl jeden z nejcitovanějších komentátorů, jo? Protože tehdy v Bolívii chtěli nakoupit 159. No, je toho určitě víc a děkuju ti, že jsi udělal čas, moc si toho vážím, už právě pro diváky, kteří tě nominovali. A vy, co jste tady s námi, děkujeme za sdílení dál, opravdu sdílejte dál, protože další lidé se budou moci zapojit do debaty. A to je velmi důležité a přínosné, protože vy víte, že v dnešní době debata je něco, co se možná vytrácí někde v tom mainstreamu a je na čase to trochu oživovat. Takže opravdu, i když sem dorazí lidé, kteří mají jinačí názory, jinačí stanoviska, jsou tady vítáni, protože ta debata, která vzniká pod videí, je to nejcennější a takhle se můžeme vzájemně obohacovat. Já vás opravdu jenom ještě vyzývám k vzájemné laskavosti a toleranci, protože nikdy nevíme, kdo sedí na druhé straně za monitorem, nevíme, jaký je jeho příběh, jaké má trápení, z čeho vychází, z jakých zdrojů. Proto prosím komunikaci ve vší slušnosti. Děkujeme vám za komentáře, děkujeme za odběr, pokud se tady noví, aby vám neunikly další premiéry, chystám opravdu rozhovory na základě vašich nominací. Zapněte si i upozornění a také samozřejmě děkuju, no za co ještě? Za to, že jste, za to, že jsme, že tady vůbec dýcháme, že si můžeme užívat ten život tak, jak teďka je. No a odkazy na Jaroslava najdete dole pod tímto videem, pokud by vás zajímalo více, určitě sledujte Jardu, pokud chcete podporovat moji tvorbu, vy víte, že to dělám jako punk, na punk, kde můžu natáčím, někdy to není dokonalý, ale je to autentický a takový jeden rozhovor zabere s časem na pozvání, s domluvením, se střihem, s nahráním zhruba 15 hodin. Je to opravdu docela hodně času, málo kdo se to dovede představit. Já se snažím to dělat co nejvíc a někdy potřebuju i placené programy, třeba na stříhání, na úpravu a tak dále. Takže pokud chcete, neposílejte mi peníze, a udělejte to radostnou cestou, pokud chcete poslat, můžete samozřejmě, ale vědma zdálie. Je to nová knížka, vyšla před 2 měsíci. Já mám takovou radost, že vám přijde něco domů,
co máte doma, na co si můžete sáhnout a zároveň mě tím podporujete. Takže díky moc, dejte vědět, jestli jste si knížku přečetli. No a také tam najdete odkaz nově, ptáte se mě kam do světa, moc některým z vás není v Evropě dobře, někteří zase rádi cestujete, někteří se chcete odpojit od toho tlaku, konflikty, pandemie a toho všeho. Dal jsem rozcestník na web, pokud chcete někam přicestovat, přihlašte se nezávazně, dole je odkaz a já když vypíšu nějaký termín, tak to budete vidět mezi prvními. Teďka jsem byl na poušti, přijeli za mnou lidé z Česka, ze Slovenska, z České republiky a chystám další místa. Takže já se na vás moc těším, zvu vás. Jardo, a pro tebe, hele, pojď nám říci, jak se máš, jak se ti daří, je to už nějaký čas, co jsme nenatáčeli a pak jdeme na otázky rovnou pro tebe. No, jak se mi daří, já s oblibou říkám, že rychle a zběsilé. Včera jsem byl sice jenom jako účastník v Lidu na Máte slovo u paní Jilkové, jinak komentuju spoustu věcí a šéfuju firmě, a což je zajímavé, jejíž majitel odjel splnit svoji vlastně vlasteneckou povinnost do Izraele, protože je občanem České republiky sice, ale narodil se v Izraeli, tak tam odjel válčit na 2 měsíce. David Bohbot, možná ho někdo z nás, diváků, také je to člověk, který poměrně dost zasvěceně komentuje situaci kolem imigrace a tak dále. Já opravdu žiju dost, poměrně dost zběsile, protože žiju poměrně velkým fofru, řídím firmu samozřejmě, kromě toho dělám to, co jsme tady, o čem jsme hovořili, komentuji věci na základě svých znalostí a dalo by se říct, pokud možno čistým svědomím z toho, co říkám. Asi takhle. Hezký, hezký, díky moc. Ale já to odpálím rovnou, Jardo, teďka taková nejaktuálnější informace, která vyplouvá, není o tom zas tak moc slyšet, co jsem si všiml, ale to je můj subjektivní náhled. Jaderné hlavice, které jsou určeny především k zasazování taktických jaderných úderů na velká seskupení vojenských sil, dopraví Američané na základnu britského letectva, teďka to snad přešlu dobře, Laken Heath, v hrabství Suffolk na východě Anglie. Britská média se v této souvislosti odvolávají na spisy Pentagonu. To je zhruba, vlastně to je teďka koncem ledna, tato informace pronikla na veřejnost a je to, myslím si, že po desítkách let, v roce 2008 stáhli Američané jaderné hlavice z Británie, protože se zdálo, že studená válka se nebude opakovat. Jsme zase v tom samém. A jak to na tebe působí, tato situace? Je to pro nás nějaký vzkaz, že se situace bude stupňovat, že můžeme opravdu očekávat období na Prahu třetí světové války, nebo už v ní jsme? Jak to ty vnímáš, tyhle ty zbrojařské záležitosti? No, samozřejmě jakýkoliv přesuny jaderných zbraní po světě nejsou nic moc pozitivního. V žádném případě. A ono přeci jen ten Norfolk byl historicky a je pořád vybavený pro starty amerických strategických letounů, je tam základna pro tankery, takže celkem logicky se nabízelo, že Američané přisunou tyto jaderné zbraně blíže k Evropě další jaderné zbraně. Vtip je v tom, že v Evropě v současné době koluje přibližně 200 jaderných pum, které jsou v majetku americké vlády samozřejmě a jsou připraveny případnému nasazení. Jsou rozmístěné v různých zemích, Holandsko, Belgie, Turecko. Může to mít několik aspektů, přitom jeden z nich je právě to, že Američané nevědí, jak se zachovají Turci v případě, že by skutečně hrozila jaderná válka na taktické úrovni, protože ta jaderná válka může mít několik úrovní. Počínaje použitím taktických zbraní, což hypoteticky z hlediska všech hlavních exponentů tady těch majitelů jaderných systémů je varianta optimální, protože existuje něco, čemu se říká východoevropské válčiště. Nechci být úplně teoretický, ale hovořilo se už poměrně dlouhou dobu, se hovoří o tom, že by byla vedena jaderná válka na území východní Evropy. To znamená států, které byly poraženy v rámci studené války.
A to je ideální situace pro západní Evropu a především pro Spojené státy a Británii. Takže vzhledem k tomu, že nikdo neví, jak se zachová Turecko, mohly by tyto zbraně přisunuté jako potenciální náhrada toho, co je v Inkyliku tureckém, že by tyto zbraně byly použity. A samozřejmě je tam logistická základna dlouhodobě pro americké bombardéry, které by byly nositeli těchto zbraní, protože tam se jedná o jaderné pumy, nikoliv o jaderné rakety. Případně teda pravděpodobně i nejen pumy, ale i střely s plochou drahou letu s jadernými raketami. Ale spíše jde o ty jaderné pumy s dalekým dosahem, klouzavé a tak dále. O tu nejnovější šarži, kterou v současné době Spojené státy dokončili vývoj a mají je ve výzbroji. Takže je to stupňování napětí, je to signál vůči Rusku pravděpodobně. Dá se říci, že s tím může operovat i vedení NATO, že Spojené státy se starají o to, aby byla bezpečná Evropa, i když nedovedu si dost dobře představit, jak se přisouváním dalších jaderných zbraní dá zvýšit bezpečnost v současné době. Ale uvidíme, jak se to celé vyvine. Ta situace v Evropě, všichni víme, bezpečnostní není dobrá. Těch válečných konfliktů všude kolem nás přibývá. Nejen tedy v Evropě, kdy tady máme válku na Ukrajině, další ohniska jsou v Srbsku, tady, co máme, že Černá Hora, tam to vypadá dost špatně. No a samozřejmě ten vlastně střední východ, celý Blízký východ v současné době je jaksi v takovém tom, já tomu říkám, že doba je těhotná válkou, jo. Doufám, že neporodí teda, což by nebylo optimální určitě. Já tady pro vás nazdílím, milí diváci. Já tady pro vás nazdílím ten článek, který tady cituji. Vidíš ho, když tak, Jardo, prosím tě? Vidím ho. Vidíš ho. Tak ještě k tomuto tématu. V posledních týdnech ale zaznívaly hlasy, že se státy Severoatlantické aliance musí připravit na válku s Ruskem. Patrick Sanders varoval, že v případě války s Ruskem bude třeba povolat do boje veřejnost, protože armáda je příliš malá. Jeho komentáře přiměly Downing Street, aby vyloučila odvody. Návrat amerických zbraní do Spojeného království je součástí programu rozvoje a modernizace jaderných zařízení v reakci na zvýšené napětí s Kremlem po invazi na Ukrajinu v únoru 2022. Rusko uvedlo, že umístění amerických zbraní v Británii by Moskva vnímala jako eskalaci a reagovala by na něj kompenzačními protiopatřeními. A proč to sem dávám, já to tady ukončím, proč to sem dávám je otázka na tebe, jestli se tohoto zbrojení, to známe opravdu z období studené války, jo. To se všude zbrojilo, posílali se zbraně, a všude se o tom psalo. A jak ty vnímáš výzvu Ruska? Je to podle tebe taková lichá výzva, takový jako bu, aby si zase přihřáli polívčičku v tom smyslu, když udeří, aby měli nějaký legitimní jako důvod, nebo to opravdu třeba vnímáš jako důvod pro to, aby to Rusko bylo agresivnější? Jak to ty chápeš tu hru teďka? Myslíš, ten krok Spojených států, to přisunutí jaderné zbraní vůči Rusku, anebo to, co říká Rusko? To, co říká teďka Rusko, jestli to vnímáš, já to teda trochu zjednoduším tu otázku, jestli to vnímáš jako skutečnou výzvu, anebo jestli to je takový jenom něco, aby jsme řekli, jo? Protože s tím přece musí počítat do jisté míry, že se tyto kroky budou dít, nebo nepočítají? Samozřejmě, že s tím počítají. Podívej se, ono, ta válka na Ukrajině, která v současné době probíhá, spousta lidí to vnímá čistě jako konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou. Je to dané tím mediálním prostorem, co se tam říká a tak dále. Ale ta válka se vede de facto na třech obrovských úrovních. Lokálně to je de facto, když to řeknu takhle blbě, válka mezi dvěma slovanskými kmeny. To je lokální záležitost. A když to vemu evropsky, tak to je vlastně válka Británie se Spojenými státy o ruské zdroje vedená za peníze Evropy do značné míry. A když to vemu globálně, tak to je v podstatě válka BRICSu a takzvaného globálního jihu. A dneska vlastně je to čím dál tím větší a globálnější, tahleta skupina, proti dolarové skupině, což je v podstatě Spojené státy, Británie a spousta dalších zemí britskofonních,
plus Evropa. A my jsme v tomhle stále osamocenější, protože ten BRICS narůstá, ta skupina. Já tomu tak budu říkat pro zjednodušení. A fakt je to, že my to ekonomické úrovni prohráváme. Já se dostanu k tomu, na co jsi se ptal původně. Jo. A tady jde o to, že vlastně samozřejmě Spojené státy a Británie budou dělat všechno pro to, aby zastavili tady ten postup toho BRICSu. A válka na Ukrajině je obrovským katalyzátorem. Ona probíhá, čím déle bude probíhat, tím to bude nevýhodnější pro nás jako pro Západ. Protože my jsme součástí Západu, ať chceme nebo nechceme. A v okamžiku, kdy by se to zlomilo, to znamená ta Ukrajina, kdyby kapitulovala, tak by to skutečně rozjelo velmi zásadní změny. Čili my jako Západ se budeme snažit to zastavit nějakým způsobem tak, aby to bylo pro nás výhodné. Protože když to bude pokračovat, bude to špatný. Je to dobrý pro Británii, protože Evropa oslabuje, Evropa je konkurent Británie, protože Británie vystoupila z Evropského, vlastně z Evropské unie. Takže tam je problém v tom, že dneska je Británie konkurent. Čili pro ně je výhodný, když Evropa oslabuje. Pro Spojené státy jsme taky konkurent, ale už daleko menší, protože tady je to ovládání prostřednictvím dolaru je obrovský, spousta lidí si to uvědomuje. A vlastně tady to přisunutí těch jaderných zbraní je výrazný proti Rusku. Je to signál jakoby pro lidi, aby se jim dalo najevo pozor, tady to Rusko, my musíme reagovat na to. A Rusko na to reaguje relativně věcným prohlášením. Říká, hele, když sem budete přisouvat jaderné zbraně, není to dobrý pro nikoho, ani pro vás, ani pro nás, ale my jsme připraveni a budeme na to reagovat, protože realita je taková, že politika Ruska vlastně spustila celý tenhle ten proces, to znamená ta spolupráce s Čínou, s Indií, s těmi zeměmi globálního jihu, jak jsem říkal, hlavně Afrika, ta se obrovský čím dál rychleji odvazuje od Evropy. Vemte si události v Mali, v Nigeru a tak dále. To tam prostě jede tohle všechno. Já myslím, že i ty to vnímáš určitým způsobem, protože se pohybuješ po té Asii, takže některé ty věci se i tam mění reálně. A ta Asie se začíná hodně emancipovat. Takže z mého pohledu je to ze strany Západu, je to pokus vysvětlit lidem, že když dojde k válce, tak za to může Rusko. Ze strany Ruska to je konstatování, hele, když budete blbnout, tak ty válce opravdu dojde a jde to za vámi, čili je to takovýto oboustranný křížení. Ale zvyšuje to z mého pohledu jako člověka, který se tím dlouhá léta zabývá studiem tady těchto procesů, to zvyšuje riziko, že k té válce skutečně dojde. Protože strany začnou přijímat reciproční kroky, ať už symetrický nebo asymetrický. Ty kroky můžou být v úplně jiných částech světa, než my vidíme Británii, ale nevíme, co se děje jinde na druhé straně. Protože ty informace nemáme úplně věcné. A takže tady skutečně ten průšvih může a toho se tak trochu bojím, protože my sedíme, hele, ty jsi v Malajzii, ale my tady sedíme v první řadě, jo. Takhle. No, samozřejmě mám taky obavy. Ne, to není tak, že by se člověk neobával těch věcí, jo, protože to samozřejmě navázáno na spoustu příbuzných, rodiny. Jardo, ještě mě řekni, ty jsi řekl tu kapitulaci Ukrajiny, že by pro nás nebyla dobrá, jak je to myšleno? Myslíš, že by tam potom mohlo vzniknout, že by mohl vzniknout další konflikt, že by se zadělalo na další nepokoje, nebo co je pod tím, co si pod tím máme představit? Kdyby třeba Ukrajina v jedné verzi imaginární opravdu kapitulovala, ten stát by byl v područí Ruska v plné míře, co by to pro nás podle tebe znamenalo? No, pro nás by to znamenalo samozřejmě ekonomickou prohru v první řadě, jo, protože by jsme byli odříznuti jak od Ukrajiny, tak od Ruska. To znamená
padl obraz, se to vrátilo. Z Ukrajiny nám proudily vlastně suroviny, které my jsme tekla přes ně, teče přes ní plyn, ještě stále ropa, proudí tam tak suroviny. Tady největší takový paradox na tom je, že Rusko pořád dodržuje smlouvy s Evropou. To znamená, pořád sem proudí ruský plyn, tam, kde ty dohody platí, samozřejmě přes Ukrajinu, pořád sem proudí ropa. Já si myslím, že ani jedna z těch zemí, i kdyby ta Ukrajina se jakoby dostala do područí Ruska, a otázka zní, co to znamená područí Ruska. Tady už třeba Maďarsko jasně prohlásilo a Polsko se na to taky jenom třepe, že by si vzali ta svoje bývalá území Ukrajiny. Protože Maďarsko řeklo, že v případě pádu Ukrajiny převezme ta bývalá maďarská území, která na té Ukrajině byla a o která Maďarsko přišlo historicky po první světové válce. Tím vývojem, který byl hlavně tedy kolem té druhé světové války. No, já nevím, jestli si Slovensko bude chtít vzít za karpatskou Ukrajinu, rozhodně vojensky na to nemá, jo? V žádném případě otázka zní, jestli by se ta karpatská Ukrajina chtěla připojit nebo nechtěla. Pro nás v každém případě ten vývoj na Ukrajině, ať skončí jakkoliv, podle mě neskončí patem, protože Rusko odmítá jakákoliv řešení, která neznamenají návrat k neutralitě toho, co z Ukrajiny zbude. Jo, to znamená návrat zhruba do toho roku 90, no před rok 2014, kdy ještě pořád platila ústava Ukrajiny, do roku 2014 platila, kde je deklarováno, že Ukrajina je neutrální stát. Ona vlastně ten neutrální status získala na základě výměny za jaderné zbraně. A takže ona deklaruje, že neutrální stát, vzdala se jaderných zbraní, ale a že nebude součástí žádných vojenských koalic. Jenže potom po roce 2014 se deklarovalo, že Ukrajina chce vstoupit do NATO. A to byla jedna z těch červených čar, o kterých Putin často mluvil, že při jejich překročení prostě dojde k určitým opatřením ze strany toho Ruska. No a tak se to posouvalo, až došlo k nějakému překročení nějaké červené linie a Rusko vlastně zahájilo si vůči Ukrajině. To je samozřejmě z mého pohledu dosti neodpustitelné z hlediska mezinárodního práva, ale z geopolitického hlediska relativně pochopitelné už jen proto, o čem jsem mluvil předtím, jaké jsou tady přínosy právě pro spojence toho Ruska a pro celý ten globální jih. To znamená, oni se reálně postavili jako tomu hegemonovi, který v současné době, kterým do současné doby byly Spojené státy a Spojené státy oslabují a vědí to. A samozřejmě dělají příslušné kroky, aby k tomu nedocházelo. Jenže otázka je, jestli nechytají toho tygra už opravdu jenom za ten ocas. Co se stane po příštích prezidentských volbách, to je opravdu ve hvězdách, kdo tam vyhraje a jakým způsobem, ale pro Evropu to skutečně může znamenat katastrofu v tom smyslu, že zůstaneme s obrovskými dluhy z této války, které máme už dneska, neskutečné, a že zůstaneme bez zdrojů. To je problém, to bude problém, obrovský problém pro nás. Tak, už se zase vidíme. Chvilku se nám tam točilo něco, já nevím, jestli to bylo u mě, nebo na trasách. Vypadá to, že jo, ale vidíme tě, slyšíme dobře, tě, tak všechno v pořádku. Jo, že to pro nás bude... Že to pro nás bude problém. Dobře, díky moc, Jardo, za ten úvod. Já se teďka pouštím do otázek od vás, od diváků. Děkuju moc. Pokud se chcete zapojit do dalších anket na otázky, tak ve skupině na Facebooku Zákony bohatství, tam jsou vždycky ankety a můžete nominovat své otázky. Tak první otázka, která tady je, proč podle vás Ukrajina i přes podporu Západu prohrává válku? Je to obyčejná matematika. Je to otázka zdrojů personálních a výrobních, že Rusko má výrobní kapacity na to, aby dokázalo a na logistických trasách železnice, silnice, letecká doprava,
která je snadno napadnutelná, všechno si řeší prakticky přes svoje území. A dokázalo, ono dneska Rusko vyrábí zhruba pětkrát více munice, ukazuje se, že to jsou obyčejné počty, že pořád platí, že dělostřelectvo je bůh války, zákopy jsou jistota, ale drony to nevstoupí noha pěšáka, to není dobité území. Takže tyhle ty pravidla války platí stále a já si myslím, že takhle, když si to spočítáte logicky, počet vojáků, počet lidí ochotných bojovat, počet lidí, které je ten daný stát schopen vybavit, počet zbraní, které je schopen vyrábět a dodávat na tu frontu a munice, tak přes veškerou snahu Západu to Rusko je v tomhle lepší. Z mnoha různých důvodů, z nichž ten jeden a ten skutečně základní důvod je ten, že Evropě chybí výrobní kapacity, které převedla v mnoha ohledech i Spojeným státům tedy, které převedla taková ta hrubá výroba, myslím tím, ocelařina a tak dále, převedla je do Asie a nakupovala z Asie. To je typický příklad v České republice, my jsme si úplně zničili hutě a dneska nemáme ocel na granáty. Je to úplná blbost, ale my nemáme dostatek oceli na výrobu granátu. Nemáme dostatek materiálu na výrobu trhavin. My jsme, Česká republika je v současné době schopná vyrábět nějakých, já nevím, 200 možná granátů za rok. No pardon, kecám. 200 granátů za den, to je spotřeba, kterou tam mají dvě děla prostě za půl dne střelby na cíle, jo, tam na válčišti. To je naprosto směšný. Jedná se o to, že to jsou poměrně složité technologické procesy, dost nebezpečné, takže ono vrátit tu výrobu, a to je vidět, protože se vyčerpaly zásoby dělostřelecké munice v celé Evropě. My jsme přišli o 2/3 tanků, o polovičku obrněných transportérů, prakticky o všechny bojové vrtulníky a ta náhrada, jestliže mají tady přijít letadla v roce 2035 a my je dneska platíme už, jestliže dostáváme z Německa tanky, které jsou o 2 generace starší nebo o generaci starší než ty naše modernizované, tak to jsou věci, které musíme přeci brát do úvahy nějak. A já mám pocit, že Evropa s tím nepočítá. Jo. Takže my říkáme, dobře, ta Ukrajina, určitě to vyhrajeme a tak dále. A jak říkám, je to otázka obyčejných kupeckých počtů. A navíc je tam další problém ideologie, protože samozřejmě Ukrajinci se brání houževnatě, ale otázka je, jsou ti, kteří tu Ukrajinu brání, protože obrovské množství Ukrajinců odešlo do zahraničí. I vedení Ukrajiny to vnímá jako obrovský problém. Jenom do České republiky 600 tisíc lidí. Kolik z toho je bojeschopných mužů, to bude minimálně třetina, určitě. Ale plně bojeschopných, to znamená mladí kluci. A teď co s tím? A vrátit se nechtějí, nejsou na hranicích fronty lidí, kteří chtějí bojovat za Ukrajinu. Nejsou tady. Jo? Odmítají se vrátit. A samozřejmě pod tlakem Spojených států a tak dále a Ukrajiny, i když tady do té války už toho moc nemá co říct, jako vedení ukrajinské, myslím, v tenhle moment, tak se vytváří podmínky pro to, aby se ty lidi museli na tu Ukrajinu vrátit, ale oni nechtějí. Takže bude tady docházet k obrovským problémům, kdy na jednu stranu tady byly bouře na podporu Ukrajiny, kdy tady chodili ukrajinští běženci, chodili tady s ukrajinskými vlajkami, ale může se to velmi rychle otočit, protože nikomu se nechce umírat v současné době ve válce, která formálně nemá východisko. Jo? Minimálně pro tu Ukrajinu tam není jiné východisko, než to, že bude kapitulovat. Dříve nebo později. A nějaké rozdělení na severní a jižní Koreu, jo, jako to vidíme, že jo, v té Koreji, to nepadá do úvahy. Rusové to v žádném případě nebudou akceptovat. A dneska oni jsou ti, kdo si můžou diktovat diplomatické vlastně požadavky dávat. Jenže zatím tady my s nima nemluvíme. Bohužel. Pokud se nebude, tak bude se umírat.
Pardon, že jsem ti do toho skočil. Jardo, čemu ty přisuzuješ tu obrovskou migraci? Protože ono to v určitou chvíli aspoň na mě osobně působilo paradoxně. Tady se vlastně lobovalo za Ukrajinu, za boj, za podporu, ale na druhé straně vlastně z Ukrajiny proudilo poměrně velké množství mladých mužů, kteří utíkali z Ukrajiny. Takže to vytvářelo samozřejmě i v lidech různě v Evropě takový zvláštní pocit, jako proč vlastně jít tam bojovat, když ta velká část lidí utekla, což já na druhou stranu chápu, protože být soused s Ruskem, který tam vstoupí, to asi není úplně příjemný fakt. Ale vnímáš tam ještě nějaký další faktory té migrace? Teďka subjektivní názor. Je to třeba to, že ta Ukrajina, že se jim nepodařilo ten nacionalismus prohloubit v lidech, národní cítění, vlastenectví, nebo přičítáš tu migraci jednoduchému strachu o život toho daného člověka, nebo korupci, že ta byla velká korupce, nebo strach z Ruska. Když se na to podíváš zpětně, máš tam třeba něco, co je nejsilnější pro to, jako z tvého úhlu pohledu pro tu migraci a útěk Ukrajinců? Já jsem mluvil s opravdu s velkým množstvím lidí, kteří tam teď odešli, jak před rokem 22, tak samozřejmě potom v roce 22. Hele, tam samozřejmě ono tam došlo k obrovskému, my to vidíme i u nás, tady se došlo k obrovskému takovému otočení kolem dějin, bych to řekl, kdy se tady objevila obrovský tlak protiruský a podobně, ať to byly akce Novičok nebo ty výbuchy a podobně. V tom muničáku, ale na té Ukrajině došlo k tomu samému, ale ještě daleko v tvrdším ranku. Ale tam naprostá většina toho, co mi ty lidi říkali, byla ekonomika, protože Ukrajina měla v 90. letech našlápnuto na to být nejbohatší zemí v Evropě. Zdroje, výrobní řetězce, napojení na Rusko z hlediska samozřejmě surovin, možnost spolupráce se Západem. Jenže tam došlo k tomu, že si to skutečně rozparcelovali tu Ukrajinu lidi, kterým bylo úplně jedno, ti Ukrajinci jim byli úplně ukradeni jako lidi. Rozjela se tam obrovská korupce. Dneska tam, pokud opravdu někomu nestrčíte něco i na hotelu, tak se nedostanete ani do pokoje. Jo? Já jsem tam byl několikrát, takže já to vím, znám tam tu situaci. Já třeba v roce 2014 jsem let vůbec první, nebo jsem zařizoval vůbec první delegaci lidí, kteří tam jeli, Američani a tak dále, kteří tam jeli řešit problém možných vojenských dodávek. Jo. Takže já tam tu situaci opravdu znám a mám známý tam i tady. A oni říkali, hele, ta ekonomická situace je mizerná. Pro normální lidi to je katastrofa v mnoha ohledech. Na ty se úplně kašle. Je tam obrovská míra korupce. To se nelíbí nikomu, to se nelíbí nikomu ani u nás, jak to funguje, ale to ještě horší. Tam vymahatelnost práva je raně třeba. A ty lidi předtím utíkali. A samozřejmě základem toho, když jsem mluvil s těma, co odešli po tom roce 2000, oni nás naženou do ty války proti tomu. Tam nechci a budou používat ten stát k tomu do značné míry měli pravdu v tomhle, protože to pokračovalo potom. A já to vidím tak, že ty lidi skutečně utíkali před tím státem a samozřejmě utíkali před tou smrtí. Ono konec konců ty útěky jsme viděli i v Rusku, když začala ta částečná mobilizace, jak oni říkali, tak spousta Rusů utekla do zahraničí, mladých kluků. Protože nechtěli jít do války, nechce se jim umírat tam někde. Za něco, čemu nevěří. Ale tam největší vtip je v tom, že v současné době nad Ukrajinou vyhrává Rusko ideologicky. Protože ta jejich národní ideologie, která se tam rozjela v tom Rusku, díky té válce je daleko silnější než to, co se děje na Ukrajině. Protože Zelenský nemá ani zdaleka takovou podporu, ačkoliv veřejně se to deklaruje mezi těma lidma. A spousta lidí ho nenávidí, těch Ukrajinců, kteří jsou tady. Doslova do písmene.
A když to Putin, ať chci nebo nechci, tak tam ta podpora, říká se až 85%, dobře, kdyby to byla 70%, tak to srovnej s podporou Bidena. Jo. Takže to je něco, co jako to, ty Rusy dokázalo stmelit a ta, to heslo boj proti fašismu tam má historické konsekvence od té války, kdy oni přišli prakticky o 30 milionů lidí. 30 milionů lidí. Jo. A ono přeci jen tohle, na tohle ty Rusové slyší. A tam je for v tom, že tam bojují, já jsem to říkal, dva slovanské kmeny. Slovani byli vždycky dobrý vojáci. Vem si, že u Vídně zvítězili Poláci, to jsou taky Slovani, když se to mazalo s Turkama. Takže je to samozřejmě problém, který se kterým si spousta lidí vůbec neví rady, jak se to vyvine. Já půjdu na další otázku. Díky moc, Jardo, za to vysvětlení. Je pravda, že stále potkávám opravdu mladé lidi z Ruska, z Ukrajiny v letadlech a je to velmi zajímavé to pozorovat a sledovat na letištích a tak dále. Samozřejmě v Malajzii tady je poměrně velká část lidí z Ukrajiny a z Ruska. A proto třeba, když sleduju některé ty reportáže, ty prostě zprávy v zpravodajstvích a tu atmosféru, která je v Evropě, potažmo, tak se setkávám s trošku jinačí výpovědí těch lidí, protože oni opravdu odchází ať už z Ruska nebo z Ukrajiny a kritizují. Ti z Ukrajiny kritizují Zelenského, ti z Ruska kritizují Putina, takže člověk to slyší víc autenticky, řekl bych, možná z toho z té první ruky od těch kluků, kteří prostě prchají. No, co si o tom myslíte vy, diváci? Napište nám komentář, jak to vnímáte vy, co tady Jaroslav říkal a jaký je váš názor na tuto situaci a děkujeme za sdílení dál. Jaro, ty jsi mě trošku zamrzl, slyšíš mě, vidíš mě? Chvilku počkáme, Jaroslav se nám připojuje, možná nějaká potíž s internetem. Tak, teďka nám odešel. Tak věřím tomu, že se znovu nahodí. Já mezi tím využiju příležitosti, milí diváci, budu rád, když napíšete také zároveň svůj názor na to, zda si myslíte, že tento konflikt na východě od nás skončí v tomto roce. Napište svůj názor, jak to vidíte vy a případně můžete debatovat. A odkazy na Jaroslava jsem vám dal dolů a máte tam také další odkazy, pokud vás to zajímá třeba někam vycestovat v této době. Svět je poměrně bezpečný. Někteří se mě ptáte, jestli cestování do Asie nebo na poušť nebo do Indie je v tuto chvíli bezpečné. Já cestuju s baťohem a je to opravdu nádhera, krása v tom smyslu, že člověk nemusí řešit tolik věcí, jako kdyby cestoval třeba s cestovní kanceláří. Jo, je to dneska mnohem dostupnější a člověk může takhle ušetřit peníze. Takže pokud chcete, tak dejte vědět. Já tady přidávám Jaroslava, jinak odkaz máte taky dole. Pokud byste chtěli se podívat do světa a třeba se setkat s tou kulturou a potkat lidi, kteří to zase vnímají celé jinak. Jardo, ty jsi mě vypadnul a už se slyšíme, vidíme. Jardo, slyšíme se, vidíme se. Zase ti nefunguje mikrofon, zase si ho... Jo, už tě slyším, No, byl nějaký výpadek někde na trase, u mě to bylo v pořádku, já jsem si to kontroloval, mně funguje internet, ale někde se něco děje viditelně. Asi jo, je to možný, jsou to pořád kabely pod mořem. Tak, hele. Ale tak já jdu na další otázku. Jo, dobrý. Tak já jdu na další otázku pro tebe. Aleš Klaubauf. Je válka na Ukrajině skutečně nevyprovokovaná? Jak to vnímáš? No, ona není. To byl to chladný kalkul ze strany Spojených států. Já jsem o tom mluvil, když jsem říkal, že na té úrovni evropské je to válka o ruské zdroje. A tady ta snaha se k ním dostat, ono jako rozparcelovat to Rusko ve stylu Ukrajiny, tam, aby tam fungovali oligarchové různí a tak dále a tam s těmi zdroji volně nakládat, to je relativně lákavá věc a myslím si, že ta válka na Ukrajině svým způsobem vyprovokovaná byla, protože Rusko už od roku 2002 poprvé mluvil Putin o tom, pak se to tahlo v tom roce 2007,
2012-2017 říkal, nechte toho na té Ukrajině. Potom od toho roku 2014 to neustále odstřelování těch republik, místo snahy se domluvit. Tam asi by býval nebyl problém uzavřít, protože Rusko navrhovalo, hele, nechte je, ať mají autonomii větší a my s tím problém nemáme, přestaňte střílet tady. Já si myslím, že v tomhle směru bylo Rusko střícnější než ta Ukrajina podporovaná na toto její vedení, kdy tam byl vlastně tlak ze strany hlavně Spojených států. Ona konec konců to paní Nulandová přiznala, že Majdan je stál 5 miliard dolarů, to ona to řekla naprosto otevřeně a nijak se tím netajila. A že když už do toho investovali, tak samozřejmě budou chtít zpátky svoje. A konec konců dneska Američani jsou ti, kdo na tom vydělávají. Ne Evropa, ale vydělávají na tom Spojené státy hlavně, protože Evropa vlastně nakupuje americké zbraně a víceméně Američané dodávají zbraně na tu Ukrajinu, dodávají se tam evropské zbraně a teď všechny země na to se zavázaly, že budou platit 2% z HDP za vyzbrojování, takže logicky ty zbraně budou nakupovat především ve Spojených státech, protože Evropa prakticky přišla o většinu zbrojní výroby postupem let, za uplynulých 30 let přibližně. Takže ta situace byla podle mě nahraná. Bylo to do značné míry vyprovokované ze strany a předpokládám, že Spojené státy a Británie počítali s tím, že tady v tomhle zvítězí v tom smyslu, že to Rusko se opravdu ideologicky a ekonomicky položí pod sankcemi. Ale to se nestalo. Takže asi takhle. Díky za to stačí. Jasně, díky za tvoji odpověď. Další otázka. Pro porovnání, máte větší obavy z konfliktu na Ukrajině nebo toho izraelského? Proč? Tak aktuálně já mám větší strach z toho konfliktu izraelského. On to je středovýchodní konflikt v podstatě, protože tam ta situace je naprosto nekontrolovatelná. Zatímco v té Evropě se dá do jisté míry jednat, dá se to udržet pod kontrolou, přeci jen, ať chcete nebo nechcete. Protože to Rusko si je vědomo toho, že taky žije v Evropě do značné míry. A pokud by se ta válka nějakým způsobem zvrhla, je to špatně. Ale ten Blízký východ, tam, když vidíte hranice státu, nemůžete to tak brát. To jsou vlastně, je to jednak obrovský konglomerát islámských, nejsou státy, to jsou v podstatě islámských kmenů, které žijí podle určitých pravidel sobě vlastních, a pro které Izrael a Spojené státy odjakživa představovali ďábla v tom nejhorším slova smyslu. A v současné době tam ta emancipace toho islámského cítění a možnost radikalizace islámu po celém světě, my to vnímáme i u nás, k tomu dochází, protože jako ředitel Centra pro výzkum terorismu mám informace, které běžně nejsou k dispozici, samozřejmě. I když my jsme spolek, nejsme oficiální instituce. Ale přesto se k těm informacím dostáváme z Francie, z Izraele a tak dále. A ta situace není dobrá. Takže tam je skutečně nekontrolovatelné, co se tam stane. A navíc to, co se stane na Středním východě, velmi rychle může přenést do celé Evropy. To jsme ostatně viděli nedávno při těch bouřích, které probíhaly ve Francii, přenesli se konec konců i do Belgie a kupodivu i do Švýcarska, což mě dost překvapilo. Přenesli se i sem a dneska vidíme opravdu ty takové demonstrace na podporu Palestiny, které v podstatě z těch demonstrací jakoby národních, kdy tam jsou lidé, kteří jsou proti té válce a jsou proti Izraeli a podobně, a najednou to ovládají islamistické síly, nikoli v ty národní úvozovkách. Jo? A přetlačují ty lidi, kteří jakoby jsou proti tomu Izraeli a proti té válce a proti genocidě, které tam jakoby dochází nebo o které se mluví, tak
přebírají to jiné síly a není to optimální. Takže já mám daleko větší strach z tohohle, že tady existuje obrovská muslimská pátá kolona v Evropě. A pro nás to může být daleko nebezpečnější, než to, co se děje v současné době na Ukrajině. Z mnoha různých pohledů, třeba i z toho, že pokud by došlo k válce v Evropě, kdyby se byly použity jaderné zbraně, došlo k tady chaosu. My na to nejsme připraveni. Bez ohledu na to, co mele pan Řehka nebo co říká paní Černochová, Česká republika není na válku nebo na jakoukoliv katastrofu vůbec připravena. Ani minimálně. Jako stát. A stát se o to ani nestará. Takže v momentě, kdyby k něčemu takovému došlo a došlo tady k obrovskému chaosu, z nedostatku jídla a tak dále, tak muslimové jsou jediná organizovaná síla, která má jednotnou ideologii, jsou organizovaní, většinou jsou vycvičení, mají svůj náboženský pohled na svět a jsou jejich poměrně hodně. Takže oni jsou schopni opravdu tady převzít to kormidlo dějin. A to je obrovské riziko pro nás. To nestraším, to je prostě konstatuji. Já se teda dovolím sdílet svoji zkušenost, protože za ty 3 roky mám samozřejmě přátelé muslimy, mám i přátelé židy a je velmi zajímavé pro mě sledovat, když si povídám s nimi jednotlivě, jak ten konflikt vnímají, tak na straně muslimské je to, ti přátelé říkají, že ten Izrael je teďka radikální, že se zradikalizoval, že tam představitelé vlády jsou lidi, kteří jsou zaměření na vymýcení Palestiny. Když se zeptám svého kamaráda žida, tak ten říká to samé o té Palestině, o těch muslimech. Takže se to jeví, takže tam jsou jako dva extrémisté, kteří se chtějí vyhladit. Mimochodem je zajímavé, pokud mě to teda překvapilo, židovsko-muslimské vztahy. Jo? Když se budeme bavit o náboženství, jsou poměrně hluboké, sahají až k samotnému Mohamedovi a jeho cesty od Mekky do Medíny a zase zpátky. A i v Koránu je několik takových částí, které přímo vyzývají těm vztahům s židy a v Koránu je několikrát psáno a opakováno, jak se má k židům přistupovat, protože na Mohameda bylo několikrát údajně spácháno atentátů židy. No, ty vztahy jsou takový napnutý historicky, nábožensky a já sám jsem se tomu podivoval, že tenhle ten konflikt je pro mnohé ať už židy nebo muslimy, které znám, takovým vyústěním nějaké anabáze historické, náboženské, mezi těmito etniky, komunitami. No, takže to je jenom sdílení zkušenosti z vyprávění od lidí, co znám. Díky moc, Jardo, za to, ještě něco? Určitě, povídej. Hele, tam je jeden obrovský problém, protože Izrael, Gaza, to je problém jako samozřejmě muslimů a vlastně toho islám, jako židovského náboženství, když to vezmu takhle, tam jsou ty vztahy napnuté dlouhodobě a když se podívám na Gazu a její obrovský vliv, který tam má z hlediska vyvolávání konfliktu a napětí, bohužel je to předobraz toho, co se děje v Evropě, že my v Evropě tady máme taky svoje Gazy. Jedna ta naše Gaza se jmenuje Marseille a jeho okolí, to je 300 km čtverečních dneska, kde vládne právo šaria prakticky. Je tam obrovské oblasti, kam vůbec nemůže policie. Ty takzvané no-go zóny, to je to též v Belgii, ve Francii, severní části Francie a tak dále. A Holandsko, samozřejmě Holanděni nedávno jasně řekli už žádný migranti a kdo je tady navíc a bude dělat lumpárny, jde domů. S tím též se potýká dneska i Rusko. A to je věc, kterou já mám obavu, že ta válka o tu Gazu mezi Hamásem a Izraelem je předobraz budoucích válek v Evropě. To je to, čeho se bojím obrovsky. Jak to vnímáte vy, diváci? Napište nám svůj komentář, jenom abych to uzavřel. Mí přátelé jsou opravdu v tom pásmu velké lásky a laskavosti, takže konflikt, ať už za to může kdokoliv, odmítají. Tady nevznikalo to, že se paktuju s nějakými extremisty. Tak a Robert Metelec se tě ptá, proč Rusové nesmázli Ukrajinu? Třetí říši porazili během 4 let totálně a bezpodmínečně. Kyjev osvobodili pouhé 2 roky po napadení Sovětským svazem. No, to je celkem jednoduché. Oni by teoreticky i mohli smáznout, pokud by
se tam opravdu válčilo. Rusové pořád říkají, my vedeme speciální operaci, kterou vedeme proti armádě ukrajinské. A takhle, kdyby vedli totální válku Rusové, naprosto objektivně, tak právě ten předobraz vidíme v Gaze. Podívejte se na Gazu, kde je válka regulární, a podívejte se na Kyjev. Kyjev dneska žije prakticky jako mírovým životem. Jo? Svítí tam světla, není tam žádný zatemnění, půlka Kyjeva není rozbořena a není to jenom Kyjev, Charkov, Lvov. Samozřejmě dochází tam k úderům na sklady, na vojenské cíle, na infrastrukturální cíle, i když daleko méně než loni třeba. Hlavně vojenské cíle jsou likvidované, ale kdyby došlo k totální válce, že by se řeklo, dobře, zlikvidujeme kompletně Kyjev jako centrum řízení války, centrum řízení Ukrajiny, zlikvidujeme Lvov jako potenciální náhradní centrum řízení Ukrajiny, no tak oni by ho dokázali opravdu dostat do té doby kameny. Ale to se neděje. Takže já to vidím v tom, že opravdu to Rusko tak, jak deklaruje, my vedeme válku s ukrajinskou armádou, vedeme válku s nacismem, dobře, to je ta ideologie národní, ale oni neválčí, vedou válku vojenskou, nevedou válku proti civilním cílům. To je ten problém, ke kterému tam dneska dochází. Do toho, když do toho Kyjeva jezdí kde kdo na výlety. Je tam pár oblastí, kde dopadly nějaké rakety, ať už takový nebo makový, při sestřelení nebo minutí, protože já vím, že ty ukrajinské S-300 jsou opravdu starý už dneska, že ta raketa stárne, takže dochází tam k selháním a nehodám. Je to problém. Podle mě, kdyby skutečně se vedla válka, opravdu v tom smyslu, jako byla třeba druhá světová válka, anebo kdyby se vedla válka podobně, jako se vedla v Gaze, anebo když NATO v podstatě válčilo na bývalé Jugoslávii, to znamená ze Srbskem a podobně, tak ta válka už dávno skončila. Ale to, tomuhle tam nedochází. Válčí se na frontě, Ukrajinci začínají útočit na civilní cíle v Rusku, na civilní cíle. Rusové jim to nevrací zatím, ale může k tomu dojít. A pak by to vypadalo úplně jinak, ta válka. Já jsem bývalý voják, studoval jsem dějiny válečného umění a podobně, sloužil jsem u jaderných zbraní, takže tohle to vím, dovedu si to představit. Konec konců váleční řemeslo máme v rodině přes 300 let, takže historicky víme, jak to funguje i jako rodina. Díky moc za tvoji odpověď. Jardo, další otázka. Jaké tlačenky považujete za nejškodlivější, co se týče proukrajinské a protiukrajinské propagandy? Možná tak ne, úplně rozumím té otázce. Tlačenky. Asi je tím myšleno, Jardo, jako výplody propagandy, ať už ruské, anebo té západní, co považuješ za největší takový nesmysl, když se na to zpětně podíváš, třeba z aktuální doby, anebo z té minulé? No, z hlediska jakoby protiukrajinské, nebo takhle, ono, to je otázka. Z hlediska pro ukrajinské propagandy za největší tlačenku považuji tvrzení, že pokud nebudeme dodávat zbraně Ukrajině, tak ta Ukrajina prostě skončí. A že tam to, že Rusko dobude Ukrajinu a vrhne se na Evropu. No, proč by to dělalo, mi rozum nebere. Co by tady Rusko v Evropě hledalo? Jsme chudí, lidi by se proti Rusku stavili tady jednoznačně, udržovat nějaké obrovské prostředky nebo vydávat obrovské prostředky na okupaci území. To je neskutečný ty prostředky, které by se museli vydávat. A lze těžko očekávat, že by se průmysl evropských zemí prostě najednou zapojil do ruského válečného úsilí v okamžiku, kdyby Rusko to území nějakým způsobem obsadilo. Mimochodem, Rusku dneska bude stačit, když Evropa, když se zhroutí evropská ekonomika, k tomu může dojít naprosto regulérně. Už jsme o tom předtím mluvili konec konců. A tady
Čili je to, když budeme podporovat Ukrajinu všemožně bez ohledu, právě včera třeba, jak jsem byl v tom, máte slovo, u paní Jilkové, tak tam žena z lidu položila zajímavou otázku. Tam jako byl na jedné straně byl ministr pro evropské záležitosti a další lidé, kteří byli jako tvrdě pro válku a tak dále. Říkali, ty Rusové, ty my je musíme zabít. For je v tom, že my zabijeme ty Ukrajince tím. Jo. Umírá tam spousta Ukrajinců denně. Rusů, Ukrajinců, tyhle lidé umírají. Umírají tam Poláci, Američani, Britové, kteří tam fungují jako žoldáci, samozřejmě to víme. A ničí se tam hodnoty, dochází k obrovským ekologickým škodám, ekonomickým škodám na obou stranách, ale my tvrdíme, že když tam budeme dodávat zbraně, tak vyhrajeme. Otázka je, co vyhrajeme. Takže tahle ta ideologická floskule, budeme dodávat zbraně, za každou cenu budeme za to Ukrajinu stát do posledního dechu. To včera řekl ministr pro evropské záležitosti. Já si to nedovedu představit, proč do posledního dechu. To znamená, že až tady všichni umřeme, budeme podporovat Ukrajinu, dokud všichni neumřeme. Do posledního dechu znamená, že umřeme. Bohužel teda, jestli tohle, takhle se na to dívají politické špičky u nás, není to asi optimální. Takže já to vnímám z toho pohledu, z toho, co se děje u nás. A samozřejmě to riziko ruského útoku, obsazení Finska, Švédska a tak dále, jak to jede, Švédsko a Finsko přistoupili k NATO. Jak říkám, to jsou ty dva základní faktory. Tvrzení, že Rusko hodlá obsadit Evropu, což nevychází zase prostou logikou počtu, proč by to dělalo a jak. A druhá věc, musíme dodávat zbraně na Ukrajinu, protože jinak Ukrajina prohraje. Ovšem otázka zní, co to znamená pro všechny zúčastněné. Pro nás to znamená další a další zadlužování jako pro Evropu. A vyjednat to, co to znamená, pro Ukrajinu a pro Rusko, pád Ukrajiny, je otázka diplomacie. Odmítání diplomacie je další takováhle věc. To znamená, nebudeme jednat s Ruskem. Jo, to je taky obrovský tlak. Čili to je to, jakoby z mého pohledu, sice pro ukrajinské a proti ruské, ale je to de facto proti ukrajinské. Protože Ukrajinu to stojí obrovské množství lidí, stojí to obrovské množství prostředků, zadlužuje se neskutečným způsobem pro budoucnost a zadlužujeme se i my. A nás to bude stát spoustu peněz. Takové to skutečně protiukrajinské, když si vezmu, co tam je, tak samozřejmě to je korupce, informace o korupci na Ukrajině, jsou to informace o počtech uprchlíků, kteří odešli do zahraničí a odmítají se vrátit na tu Ukrajinu. A je to vlastně takové to překročení určitého faktoru ochoty lidí nebo podkročení faktoru ochoty lidí jít na tu frontu a umírat tam, který když v momentě, kdy je nižší než 65%, tak ten stát nemá šanci zvítězit, protože tam začne fungovat defetismus a podobně. A to v současné době na Ukrajině funguje, bez ohledu na to, co se u nás tvrdí. Takže tohle jsou informace, které jdou proti té Ukrajině regulárně a které jakoby lidem v Evropě říkají, hele, ono to víceméně nemá cenu, protože my na tom tratíme a stále více a více lidí není ochotných tu Ukrajinu dál podporovat. A vlastně my ani nevíme, jak ji podporovat. Jo. Ty zbraně, jak jsem říkal, sice to je jakoby pro ukrajinské, ale de facto se to obratnící proti ní jako proti státu. Takže je to dost složitý, jako není to jednoduchá odpověď, říct tohle je pro Ukrajinu, tohle je proti Ukrajině. Tím způsobem je to složitá záležitost. Je složitá. Jasně, Jardo, díky moc. A ještě třeba z té ruské továrny nalež na propagandu, co třeba ti přišlo nejvíc směšný, jako propagandisticky? Otázka, jestli to je z ruských továren na propagandu, co mi přišlo nejvíc směšný. Já tě ani nevím, na to nedokážu celkem odpovědět.
tam jednak samozřejmě já to moc nesleduju, abych pravdu řekl. On tam ta je relativně špatný u nás, protože bohužel se odřízly všechny ruské servery, všechny ruské informační zdroje jsou odříznuté. A nevím, těžko říct. No, do značné míry to, co já, ty informace, které se ke mně dostávají, tak já vidím obrovské množství z nich jako pravdivý. Informace, které mají reálný základ daleko víc než to, co kolikrát je z Ukrajiny, jak ta babička hodila flašku s rajčatama a trefila ruský dron, jo, nebo tu střelu z pravou letu. Nebo duch Kyjeva, který se taky ukázal jako takové to trošku sci-fi. Možná se ti trochu seká internet, Jardo, však kdy vidíte, jestli se slyšíme, vidíme. Musíme dávat na obě strany pozor, jo, na všechny strany. Ale nevím. Fakt nedokážu. Pokud mám být realista teda. Díky moc. A já jdu na další otázku od diváku. Hedviga Holovacová. Kdy se začne mírové rokování o skončení vojny mezi Ukrajinou a Ruskem? Máš nějakou svoji představu subjektivní? Tak oni už proběhli v dubnu 2022, kdy tam vlastně proběhlo to jednání mezi Ukrajinou a Ruskem pod takovou tou záštitou Turecka. A jediná návštěva Borisa to zlikvidovala. Jo, už se nám to vrátilo. Teď jste mě asi neslyšeli chvilku. Nevidím tam, já tam nevidím možnost, že by došlo, tady totiž ta jednání o ukončení války musí běžet na jiné úrovni. Tady musí, o tomhle musí jednat Rusko, Čína, Spojené státy a do jisté míry možná Německo a Francie. Ale jednání mezi Ruskem a Ukrajinou se ukázalo, že nemají význam. Diplomatické řešení je v současné době jediné možné. Já se domnívám, že nakonec to skončí v té takzvané čínské variantě, kdy Číňané předložili svůj mírový návrh, ale spousta lidí nechápe do dneška, že to není návrh, že to je v podstatě ultimátum. Číňani řekli, takhle se to rozdělí. Ti, co to chápou, například Maďaři, řekli, hele, my si vemem tuhle tu část, tu svoji část okolo Lvova. Jak říkám, Slováci, kdyby byli co k čemu, vemou si Zakarpatskou Ukrajinu. Ale problém je v tom, že jednání mezi Ruskem a Ukrajinou jsou vyloučené. Ty to nevyřeší. Asi takhle. Díky, Jardo. Další otázka tady od diváka Josefa Nováka. Když USA přesouvají jaderné zbraně do Anglie, je možné, že mají v plánu je následně přesunout blíž k Rusku, tedy do Polska nebo České republiky? No, do České republiky, ono, my jsme moc blízko. Ty rakety sem přeci jen letí poměrně krátkou dobu a dosáhnou sem. I ty taktické. Takže ono uložit někde jaderné zbraně, na to není tak jednoduché. To je to, jak se říká, skunka v pytli neskováš. Jo? Oni jsou vidět, jsou cítit, co je možné je zaměřit, pokud na to nemáte speciální vybavení. Samozřejmě máme uzavřenou smlouvu dvoustranou se Spojenými státy, které si tady vymínili 7 obrovských lokalit. Máme tady zachované sklady pro ukládání jaderných zbraní ještě z doby Sovětského svazu, kdy jsme byli v rámci Varšavské smlouvy, takže tady existuje sklad Míšek Borovno,
který je na to celkem bez problémů použitelný. Je možné ukládat jaderné zbraně poblíž Ostravy, uložit, ale zase, jak říkám, je to na dosah, je to moc na dosah. V té Anglii je to přece jen z ruky a ty letouny se dokážou dostat do vzduchu dřív s těmi zbraněmi, než tady, než vlastně tam doletí nějaké systémy. Vtip je v tom, že to Polsko ještě má nějakou logiku, ale Česká republika ne. V Polsku můžou být uložené hlavice na těch takzvaných antiraketových systémech, které tam jsou umístěné. Měly být původně u nás, to byl ten spor o radar, ale skončilo to nakonec v Polsku a v Rumunsku. Takže já vidím variantu, že by Polsko výhledově nahradilo Turecko, o kterém se tak úplně neví, kam bude směřováno, a otázka zní, jestli v Interliku jsou ještě pořád jaderné zbraně. Teď nevím, jestli se slyšíme. Jo. Jsou oboustranné výpadky, jak vidím, nějakým způsobem. Jo, ale vidíme se, slyšíme se. Jestli je reloadlo. Tak, a jdu na další otázku pro tebe, Jardo. Hedviga Holovacová. Proč Ukrajinci nechcou mírové řešení? Je to kvůli USA? Je to proto, že jim rozprodali Ukrajinu? No, já jsem teď o tom víceméně mluvil, protože už opravdu ty mírové jednání nejsou vůbec o Ukrajině, protože když si to vezmete, když máte ministra financí Američana, tak asi to o něčem svědčí. Jo. A já to vidím, Ukrajina je opravdu zadlužená až po uši, spousta území je tam rozprodaná, navíc naštvali poměrně dost významně Čínu, protože nejdříve pronajali na x let Číně území, pak to prodali Spojeným státům, respektive firmám, americkým firmám. Je tam není o čem jednat, prostě ty jednání jsou zablokované. Rusko-Ukrajina určitě ne, možná Rusko-Čína, Spojené státy, ale teď všichni čekají na americké volby a samozřejmě otázka zní, bude nebo nebude zimní ruská ofenziva. To je další věc, která se tady může objevit. Takže vidím to asi takhle. Díky. A kolik procent je průměrná výše úplatku na ministerstvu obrany? Ptá se Oda. Takhle, výše úplatku na ministerstvo obrany. Samozřejmě ten ministerstvo obrany je poměrně skorumpovaný systém, protože na prodeji zbraní se vydělávalo dlouhodobě. Řeknu pár údajů. Jo. Kulomet Minimi prodaný za 1,27 milionů přes Bílého koně do české armády. Reálná cena, včetně servisu na 3 roky, je asi 350 tisíc. Takže for je v tom, že tyhle ty peníze dostanou zprostředkovatelské firmy, protože armáda nakupuje přes zprostředkovatelské firmy. Ale pozor, ona vyjednává ceny přes zprostředkovatelské firmy. Ty firmy nejsou potom vedené v žádných kontraktech, ale mají peníze od dodavatele. Jardo, já se omlouvám, strašně se ti to seká a diváci by přišli o velmi zajímavé informace. Nemáš tam náhodou něco ještě puštěného, co by to mohlo zpomalovat? Ne, vůbec. Já jsem uzavřel všechno, co šlo. Ještě zkusím zavřít WhatsApp. Ten jsem zavřel taky, ale ten byl vypnutý. Takže jak je to? Teďka je to lepší. Jak chceš blíž, tak je to lepší. Takže jestli nám to můžeš prostě... Nechci diváky strašit, to je takový duá. Hele, když nám to zopakuješ, ty ceny, tak to bude fajn, že se to sekalo. Ono to není tak jednoduché s těmi úplatky na ministerstvo obrany, protože ministerstvo obrany dneska nakupuje podle cen, kterému diktují na základě osobních vztahů firmy, které formálně nejsou ani v těch vztazích. Ty firmy zajišťují to, že armáda České republiky vynakládá za prostředky, které nakupuje, podstatně víc peněz, než je obvykle ve světě. Dám příklad.
Argentina, která není ani členem Severoatlantické aliance, není členem Evropské unie, nakoupí protiletadlové systémy RBG 70 ze Švédska, včetně raket a všeho. Když si vezmu jednotkovou sestavu na ten systém a na složení raket jako palebného průměru a servisu, který má Česká republika, tak při daleko lepším složení raket, kde má daleko víc raket třetí generace v tom, tak ta Argentina za to zaplatila 2,63krát méně než Česká republika. Česká republika nakoupila od české firmy pasivní radiolokátory. Byla o tom velká diskuze svého času v médiích, dokonce si mě předvolal jako kritika, který se v médiích objevil, i premiér, a zeptal se mě zajímavou otázku: to mi chcete hovorit, že na to ministerstvo obrany všetci kradu? Já jsem říkal: pane premiére, ne, všichni ne. Jo. Oni samozřejmě všichni nekradou, ale jsou tam lidé, kteří mají konkrétní napojení na firmy, které dojednávají kšefty. Jsou tam lidé, kteří mají konkrétní napojení na rozpočet obrany a odsouhlasování peněz, a jsou lidé, kteří jsou na ministerstvu financí napojeni na to, aby tyto peníze schválili. Ten systém se budoval 30 let a funguje, takže vtip je v tom, že ty peníze, které se vynaloží navíc na ten projekt, například u těch pasivních radarů, Česká republika, de facto záloha, kterou na to ta česká armáda dala, byla v ceně toho kontraktu. Protože na to koupilo za nějakých 340 milionů tu jednotku. Oman a Vietnam a další dvě země to koupili zhruba kolem 500 milionů jednotkově, a my jsme to koupili za 1,3 miliardy. Což je svým způsobem obrovský paradox. A ty peníze se přelíjí firmám, které to zprostředkovali, tu koupí, ačkoliv nebyly vedeny, ačkoliv nejsou v kontraktu, ale mají svoje kontakty na ministerstvu. Přelije se to politikům, kteří to pokryjí, a politickým stranám, a přelije se to samozřejmě i těm lidem, ale ty dostávají víceméně nejméně z toho, kteří jsou v rezortu obrany, ať už v armádě nebo na ministerstvu, a tito lidé potom zpravidla odcházejí do těch firm, které to zprostředkovávají, anebo jim blízkým firmám, a tam potom dostávají takzvané oddálené plnění, kdy dostávají velmi vysoké platy. Jako netvrdím, že to je pravidlo, ale takhle to funguje. Dostávají vysoké platy a vysoké posty za to, že zprostředkovali ten obchod do určité výše, kterou potom jako civilní osoby mimo rezort s odložením dostávají tímhle způsobem. Takže ten korupční systém na tom rezortu funguje takhle, není to tak úplně jednoduché. Nejméně opravdu dostávají ti lidé z rezortu, kteří jsou na tom osobně zainteresovaní, ale v reálu to způsobuje, že peníze, které by měly jít na obranu a bezpečnost České republiky, končí v kapsách tady těch zprostředkovatelů, šejdířů, a vlastně samozřejmě svůj díl významný z toho dostanou i ti výrobci, jo, kteří samozřejmě jim se líbí, když mají vyšší cenu, a celkem je nezajímá, jak se k ní dopracují. Takže asi takhle ten systém funguje, tak my platíme podstatně víc, než je obvykle v Evropě, ale většinou se to pokraje ministerstvo obrany, lidi, kteří tomu rozumí a snaží se pracovat pro ten rezort a pro stát, tak zpravidla se jejich analýzy zamáznou a nechá se nějakou malou právní firmou vystavit dopis, že ta cena je v místě a čase obvyklá, a na to konto se to nakoupí. To bylo víc příklad těch kulometů, bylo to u kde čeho. Já třeba vím, jaká je reálná škoda v případě kasy, a rozhodně to není těch 860 milionů, na které si to vyčíslilo, na které to vyčíslil ten soud, bylo to podstatně víc. Takže asi takhle, no. Wow, zajímavá informace. Jardo, díky moc. V průběhu se ti to trochu sekalo, asi si někdo nepřál, aby toto bylo známo ve veřejném prostoru, tak děkujeme za sdílení. Pojďme udělat z citronu limonádu a podělte se o to s dalšími lidmi, protože třeba já jsem slyšel úplně prvně postupně ten systém, jak to probíhá nebo může probíhat. Takže wow, díky za tvoji otevřenost. Wow. Další
No to wow, jako takové to stazavé wow, jo. Love Peace se ptá, BlackRock versus Čína, USA versus Rusko. Není to předem domluvená šachová partie s patovým výsledkem, respektive porcování kořisti? No, já si myslím, že to není domluvená partie, protože pokud by to byla domluvená partie, tak by ta situace podle mě vypadala jinak. Problém je v tom, že samozřejmě točí se v tom obrovské peníze, protože takhle, realita je taková, ta válka v současné době je výhodná pro ty tři hráče, o kterých jsem hovořil. Pro Rusko, kterému se daří velmi promyšlenými šachovými tahy na globální šachovnici dostávat, jako snižovat vliv Spojených států. Číně proto je to velmi výhodné, protože se snaží stát hegemonem na vlastně světové ekonomické sféře. Víš, ten její projekt vlastně té nové hedvábné stezky, ten způsob chování, nebo ten způsob, jakým se chová třeba k africkým zemím v obrovském protikladu k tomu, jak se tam chovají evropské velmoci, Francie, Belgie a další, Spojené státy, jakým se chovají třeba v Jižní Americe. To je dneska obrovský kontrapunkt přímo, bych řekl. Jo. Obrovský kontrast z hlediska lidského přístupu, z hlediska přístupu ekonomického. Já si myslím, že tady k té domluvě, možná tam kdysi dávno u kořenu nějaká domluva byla. Jak říkám, je to výhodné pro Rusko, pro Čínu, ale i pro Spojené státy, které na tom neskutečně vydělávají. Ale pokud tam domluva byla, tak Spojené státy počítali s tím, že Rusko oslabí. A k tomu nedošlo. Protože pak musela existovat podle mě určitá domluva i Čína, Rusko. A ty šachy jsou daleko komplikovanější na té celosvětové úrovni, globální. Nepředpokládám, že by to byla nějaká skutečně domluva v tomhle smyslu. Hele, domluvme se, budeme válčit na té Ukrajině, ty lidi, co tam padnou, dobře, milion sem, milion tam, ale v konečné fázi si to rozdělíme ekonomicky a všichni na tom vyděláme. Takhle to vypadá to, že to takhle nefunguje. Díky za tvoji otázku. Co si o tom myslíte vy, diváci? Napište své názory do komentáře. Mauti King, proč lidi obhajují ruské válečné zločiny, které páchají na Ukrajině od roku 2014? Ptá se. No, ono to je oboustranné. Proč lidi obhajují ukrajinské válečné zločiny páchané od roku 2014? Já jsem byl v roce 2014 na Donbasu, viděl jsem tam tu situaci, ne na ruské straně, podotýkám na ukrajinské. A to, co se tady popisovalo, to ostřelování a ta válka tam, to reálně probíhalo. Takže ono je to oboustranné. To střílení válečných zajaců ze strany Ukrajiny, jak se dostalo, to přivazování lidí ke sloupům a podobně. Tam ty válečné zločiny, hele, když je válka, tak si nebudeme hrát na dobroděje. Prostě jsou tam mrtví, jsou tam desítky a stovky tisíc mrtvých na obou stranách. A válečné zločiny by byly ve stylu, dobře, budeme potápět civilní lodě a rozbombardujeme Moskvu a rozbombardujeme Kyjev, to můžu považovat za válečné zločiny. Ale v tomhle smyslu je to rozhodně oboustranná záležitost, nebudu to stahovat jenom na Rusko. Jo? A jak říkám, nemůžete mě rozhodně podezírat z toho, že bych byl nějakým obrovským podporovatelem nebo příznivcem Ruska, už z toho důvodu, že mimochodem jsem obdržel medaili za mimořádné zásluhy o vstup České republiky do NATO, což je svým způsobem, a nevrátil se mi, podotýkám. A že mám osobní fotografii s tehdejším šéfem NATO Robertsonem,
jako poděkování za to, že jsme se jako první vůbec integrovali do naprosté většiny průmyslových a vědeckých struktur Aliance. A jako ředitel Národního úřadu pro vyzbrojování jsem to tlačil, jak to šlo. Takže já objektivně zažil jsem válku, viděl jsem mrtvý lidi, rozstřílený na mraky, přežil jsem se střelení vrtulníků. Tohle prostě na váleční zločiny si můžeme hrát po válce, ale za války těžko soudit. Obě strany mají svoje konkrétní zločince a soudí je, ale já nevím, co všechno, a sbírají informace a otvírá se to v OSN a my se o tom prakticky nedozvíme. Jo? Ani z jedné a bohužel ani z druhé strany. Takže no, uvidíme, jak se to vyvine, jak říkám, ale vítězové diktují, kdo páchal válečné zločiny a soudí potom ty válečné zločince. Takže asi takhle. Třeba zpětně, protože na to je velké téma v posledních několika měsících a letech, vnímáš ty zpětně třeba to, že to na to prošlo nějakou neprospěšnou reformou, protože v době, když si o to usiloval, tak se tvářilo nějak a mám tady velkou plejádu hostů, kteří kritizují a také samozřejmě obhajují třeba kroky na to, jak to vnímáš to působení na to ve světě v aktuální době. Na to je příliš veliké na to, aby fungovalo nějakým způsobem jako organizace. Hele, já to vidím tak, že na to neexistuje. Protože Severoatlantická smlouva není závazná kromě jediného článku a ten jeho členové porušili několikrát. Ten závazný článek je číslo 1, ve kterém se říká, že všichni signatáři této smlouvy se zavazují řešit veškeré mezinárodní problémy diplomatickými cestami prioritně v souladu s chartou OSN. A porušilo tyto zásady, jako první porušili Spojené státy, když vletěli do Afghánistánu, nejen tohle, pak to bylo ještě i to Srbsko. Porušilo to i Rusko, když vletělo na tu Ukrajinu, samozřejmě. Jenže mezi tím přestala platit obrovské množství smluv. Ten mezinárodní řád, který vznikl po druhé světové válce, se de facto zhroutil a jak se zdá, přestávají platit i vlastně vídeňské protokoly, které se týkají diplomatických vztahů mezi zeměmi. A to je podle mě průšvih, obrovský průšvih. Takže na to tím, že porušuje ten svůj primární článek, ztrácí nárok na existenci jako takovou. Dneska je to o tom, že hegemonem NATO jsou Spojené státy a ty jednoznačně určují jeho politiku. Vtip je v tom, že v NATO jsou všechny evropské země prakticky. Takže Spojené státy určují nejen vojenskou, ale i další politiku těch evropských zemí a prostřednictvím NATO, prostřednictvím Severoatlantické aliance je ovládají. Ale už vedení Spojených států pochopilo, že ta NATO smlouva už je slabá. Proto se uzavírají dvoustranné smlouvy. Okamžitě Spojené státy uzavřely smlouvu s Finskem a se Švédskem, která je obdobná té smlouvě s Českou republikou, se Slovenskem, ale i třeba s Maďarskem a s dalšími zeměmi, s Rumunskem, s Polskem. O Německu nemluvím, tam platí smlouva nebo ta okupantská smlouva až do roku 2099. Takže tam to je ještě o něčem jiném, u nás to platí jenom 10 let zatím. A Spojené státy si pojišťují svoji přítomnost jak vojenskou, tak materiální právě těmito dvoustrannými smlouvami v současné době. Protože chápou, že v určitém momentě se může stát, že to NATO nebudou schopné udirigovat. Že tam dojde ke snahám vystupovat z vojenských struktur NATO, stejně jako to udělala Francie, nebo jako se o to pokusilo v Řecku v roce 67. Ale tam to skončilo takzvanou spourou třech půlkovníků a během prvního měsíce to stálo 8 tisíc lidí život a za celou tu dobu, za celou tu jejich éru to bylo 25 tisíc lidí mrtvých, kteří se stavěli proti tomu. Takže ono, jako to na to existuje, neexistuje? Já tvrdím, že ne.
ale my si na něj hrajeme. Jsou tady instituce, které formálně fungují, ale tam, kde není v čele Američan, tak to nefunguje, protože Američané říkají, co se bude dělat. Já jsem to sám zažil, byl jsem členem vysokého boardu národních ředitelů pro vyzbrojování, což je sbor jedovatých dětků, který sedí na prachách. Dneska tam jsou i ženský, tvrdí se, že ženy umí líp nakupovat, ale není to pravda. Nerozumí spoustě věcí, které s tím souvisejí a dostávají se tam z politických důvodů, nikoliv z hlediska jejich odbornosti. A to je problém celého NATO, které začíná fungovat jako spousta institucí i v České republice. Pouze zdánlivě, ale realita je úplně jiná. Za oponou to vypadá jinak a jiné názory se říkají za oponou a jinak se to prezentuje politicky. Díky moc za tvoji otevřenost, Jardo. A máme tady otázku od Simsos Liska, nebo Liška. Proč spousta lidí věří tomu, že nás Rus zase obsadí? Ty jsi tady o tom mluvil, že to třeba nepředpokládáš. Nicméně ta víra, důvěra, kde se podle tebe bere? To je tady historická zkušenost z doby Sovětského svazu, to je první věc. A druhá věc je 20 let trvající protiruská propaganda tvrdá, kdy se Rusové tady vykreslují jako divné, prostě krvelační bestie, ale ono to zase tak úplně není, protože Rusko bylo většinou napadený stát, historicky, co já vím. A ty, jako vůči Evropě určitě. Takže jestliže mělo nějaké výboje v Ázii, tamhle a tohle, tak to jsou věci, které historicky probíhaly, skončilo to někdy v 18. století, a pak už to byla jenom otázka reakcí. Hele, tady je důvod, ono to totiž nemá logiku. Jak jsem říkal, obsadit nějakou zemi a držet ji v područí je blbost vojensky. My to vidíme dneska vlastně, obsadili Spojené státy, obsadili kompletně Evropu. Obsadili ekonomicky, ideologicky. Dneska jdete po Praze, nevidíte pomalu český nápis na hospodě, nevidíte český nápis na obchodě, angličtina vítězí, americké filmy všude v kinech, česká tvorba je minimální v podstatě a minimalistická. Takže je to otázka, kdo koho obsadit jak. Rusko nás neobsadí ani ekonomicky, ani ideologicky, na to prostě nemá tady tohle přetlačit, ale co my sami tím, že tomu věříme, tak se ekonomicky a sociálně neskutečně poškozujeme. A já tomu nevěřím, protože to nemá logiku. Nemá to logiku a nevychází to ani matematicky, ani ideologicky. Říká Jaroslav Štefec, host dnešního vysílání, bezpečnostní analytik, a na vaše přání. A já vám děkuju moc za sledování. Napište, co si třeba odnášíte z tohoto rozhovoru, napište své pocity, své názory. Nemusíte úplně se vším souhlasit, my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, vy se berete o právo to říci, na tom je postavená demokracie. A děkuju za laskavou debatu pod tímto videem. Jardo, tobě velké díky za tvůj čas. A pokud ještě něco budeš mít, co budeš chtít doplnit na závěr, klidně si to připrav. Já ještě divákům jenom zopakuju, že odkazy na tebe najdou dole pod tímto videem. Pokud byste chtěli dále sledovat, určitě tak učiníte. Měli byste další otázky. Pod videem také najdete odkaz na knížku Vědma z Dálie. Pokud chcete na chviličku se odpojit od těchto třeba témat, které jsou v tuto chvíli náročnější, třeba nebo už cítíte, že je toho příliš moc, tak věřím, že se vám knížka zalíbí. Děkuju vám za vaši podporu. Bez vaší podpory by to neexistovalo a nefungovalo. A takže opravdu velké díky všem fanouškům a podporovatelům. Také samozřejmě kritikům, se tady vítání. No a co ještě říci v závěru? Možná mějme se hezky, opatrujme se, odkazy máte dole, také tam máte odkazy, pokud chcete cestovat někam do světa a na chvilku třeba nahlédnout na ten svět jinak, než je jen v médiích, zažít ho autenticky, tak vás zvu, potkáme se osobně, takže mrkněte na to, pokud vás to láká. No a Jardo, máš ty něco ještě, co by si doplnil, co ti ještě vyplývá teďka v závěru? No, já doufám, že mé prognózy se nebudou naplňovat. Skončím optimisticky. To doufáme všichni.
Věřím tomu, že jo. No, tak uvidíme, jak se to celé vyvine. Pokud byste si přáli další rozhovory o tomto tématu, tak určitě nominujte hosty ve skupině Zákony bohatství na Facebooku. Tam vám dávám už 3 roky svobodnou volbu. Také zvu všechny lidi, kterým se třeba někdo nelíbí. Měli jsme za sebou, máme za sebou 300 nebo 400 hostů. Prosím vás, místo komentářů, kdo je jakej onakej, vstupte do té skupiny a nominujte osobnosti. Jo, neplýtvejte svým časem ani mým časem. Já vám to píšu pořád dokola. Chápu to, že tady jsou některé účty placené, jsou to trolské účty nebo hejterské, je to v pořádku. My vás stejně vydetekujeme časem. Ale pokud jste opravdu živá bytost, osobnost, tak se přidejte do skupiny. Já budu rád. Rozšíří se nám škála osobností, uslyšíme další názory. Takže jenom taková pozvánka místo šíření nějaké nenávisti nebo onakých názorů. Opravdu nominujte, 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 my zveme. Poctivě zveme, když člověk přijme, tak se tady objeví, pokud ne, tak tady není. To je takhle prosté, zveme opravdu všechny. Děkuju vám, opatrujme se. Jardo, tobě hodně štěstí v tvojí práci, těším se případně na pokračování našeho rozhovoru. Také a... zdravím diváky a posluchače samozřejmě. A já bych chtěl říct, jak jsi mluvil o těch živých lidech, děkuji umělé inteligenci, že mě vygenerovala. Tak počkej, já jsem ještě z masa a kostí, je to dobrý. Jo, ještě žijeme, dýcháme, no. Tak jo, mějte se hezky a těším se na vás v dalších rozhovorech, diváci. Já také, naschledanou.